Představ si situaci. Nepřítel má lodě, ty máš koně. Co uděláš? Samozřejmě koně umí plavat, takže tam není žádný problém, podle mě. Tam si napadnuje. Proč to rušíme? Zautočíš? Stejně jako vojevůdce v historii, to je správná taktika. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota, tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem je naše nová zvědátorská knížka. Tam jsou všechny věci, o kterých my jsme kdy měli pravdu, sepsány. Takže... Jedna na druhý namačka, ne? Jo, přesně. Co řádka, to pravda. Přesně tak. Můžete si ji pořídit na Hilgíku. Ano. Takže dneska řešíme. Ale dneska řešíme další věc, Martin, další řádku do naší publikace. A to jsou případy z historie, velice vzácné případy, kdy kavalérie byla schopná bojovat s námořnictvem a dokonce zvítězit. Protože z logických důvodů to není úplně běžné, protože jak jsi samozřejmě řekl, pokud máš námořnictvo a loďstvo na vodě a koně sice plavat umí, nicméně to není úplně efektivní bojový prostředek, že? Co si budeme povídat, jo? Takže... Mám pocit, že v Age of Empires nebo ještě takové to prošlo, kdyby tam umožnili koním plavat. Rozumím, to samý, jakože mečíkem jaký zapálíš budovu, že jo? To je pravda, že tam by to fungovalo, protože máš naprosto omezený množství koní, který zase můžeš dát na loď, takže to je pravda, no. Jo. To je těžký. Tam máš 10, ne? Tam je pravda, jo, 10, tam můžeš narvat 10 slonů. A 10 slonů, ano. To je klasika, ano. No každopádně, hele, máme tady rok 1795. Ale jenom já bych jenom tak řekl, že jsem ti poslal tohleto, takže aby to nebylo takový jako bullshitování lidí, že já nevím, o co jde. Jo, ne, tentokrát ano, že, tentokrát. Takže ano. Já vím, o co jde, jenom už jsme říkali, detailně. Že jsou takový případy. No, takže určitě se dočetl, že šlo právě o bitvu v roce 1795 mezi Francouzi, francouzskou kavalérií, jejich husary a nizozemskou, nebo holandskou, řekněme, Dutch, správně asi holandská, flotilou. Jo. Samozřejmě tam je ta výhoda, spočívala v tom, že Francouzi vyhráli. Francouzi vyhráli, což je super, a nevyhráli tím způsobem, že by skočili do vody a načaržovali správně, jo. Výhodu, takhle, technicky za to ano, ale ta voda byla zmrzlá, jo. Takže na jednu stranu bylo to díky tomu, že, no kvůli tomu, to je otázka, podle toho, jaký to budeme strany, tak protože ta flotila byla zamrzlá u přístavu. To znamená, že oni se nemohli hnout a tady byly tam x dní, díky tomu právě velení dostalo informaci, že tam jsou a řekli si, já, to bychom mohli využít, protože ta flotila byla nějakých 80 km pod Amsterdamu, byla důležitá, měli tam nějakých, kolik tam bylo, 14 lodí a 850 zbraní těžkých, což jako byla dobrá kořist. Oni to udělali tím způsobem, ale nebylo to tak, že by prostě, což já jsem si původně myslel, že by udělali charge přes to jezero a oni by po nich stříleli a tříštěl by se let a ne, udělali to chytře. Udělali to chytře, protože nechtěli umírat. A udělali to v noci, dorazili tam v noci, obalili kopyta svým koním, aby právě nebyli slyšet, aby neprobudili posádky. A každý z nich, nebo většina z nich, nesla na svých koních ještě pěchotu, jednoho pěšáka navíc, aby jich bylo co nejvíc, aby byli schopni bojovat. Jasně. No a prakticky jako velice efektivně a skoro bez boje naklusali potichoučku, obsadili lodě, zajeli velitele a bez ztrát, bez jakýchkoliv ztrát, teda kavalerie zajela 850 zbraní a 14 lodí, což vedlo k totální v tu chvíli k porážce prakticky nizozemská tady v té. No se tak získáš, válce. Už jenom máš lodičky, že jo, to co se hodí, no, že jo. Přesně tak. Ale tak ono to, bych to řekl, ono to, jak jsi říkal, jako to naběhnutí té kavalérie, ono jako reálně ty zbraní těch lodí by byly k ničemu, jako z větší části, jo. Samozřejmě, kdyby byli schopní střílet, ne, protože jde o to. Do toho ledu střílet. No jo, ano, ale tady jde o to, že, jak to říct, ty lodě jsou furt v nějakém úhlu. No jasně, no. Ano. To znamená, pravda. Že oni by byli neschopní pořádně jako efektivně, takže ty by si jenom vybrali jako úhel, ze kterého to vzít. Problém spíš máš v tom, že furt útočíš na bod, který je vysazený výš než ty seš, jo, s tím. Takže ty prakticky je to útok na hradby kavalérii. No jasně. Jo. A jako útok na hradby kavalérii není, jako, není metoda, kterou chceš zvolit. No, jako asi by měli šanci, ale rozhodně by to nedopadlo tak, jako, že bez ztrát obsadili, takže to bylo chytrý. Nicméně, jak jsem říkal, tady těch situací nebylo mnoho, ale nějaký ještě další byly. Našel jsem další zajímavou, která ovšem je zajímavější v tom, že proběhla naopak přesně tím způsobem, jaký ty si popsal. Jo. Událo se to ve Venezuele. Ve Venezuele bylo to proti Španělům. Jo? A byl tam generál, kdy oni vlastně proti ním měli jako čluny, bylo to po řece, nějaká Apuera River, nebo jak se to jmenovalo. Myslím, že tady ještě rychle najdu, ne, to už je jiný. Apara, no to je, jo, Apure, řeka Apure. A byly tam čluny právě a oni neměli jak vlastně, oni byli bez zásob, tam ta armáda, a neměli jak
jí prostě, jak jí vzdorovat, tý síle. No a on právě řekl, no ale tak máme koně, šéfe. To říkal vlastně, jak to říct, byl generál a tady to byl velitel, tady se později stal generálem a státníkem. A on mu říkal, no dobře, ale máme koně, to je skvělý, že jo, co s tím, no tak já tam načaržuji a obsadíme, no jako to je přece hovadí. Můžeme používat, naběhnu. Dobře, naběhnu, ano, naběhnu, zautočej. No každopádně on teda řekl, že jako ať to nechá na něm, ať ten generál se nestará, vzal 300 nejlepších mužů, co měl, což je taky fascinující, ale asi to dávalo smysl pro ně v tu chvíli. Nasedli na koně. Velký fanoušek Thermopyle. Asi jo, přesně tak. Jo, víš, to mě napadlo. A chybilo tam těch 7000 podpůrných jednotek. A každopádně vyloženě jako vyrazili s řevem do té vody. Ten řev měl efekt nejen ten, že by jako byli namotivovaní, ale v té řece byly stovky aligátorů. Oni jako potřebovali odstrašit ty aligátory, takže oni jako naběhli, kopali, řvali. A nejenom, že strašili Španěli, ale strašili aligátory. A jediný vlastně, co fascinující je... Bitva třech armád. Jo, jo, přesně. Aligátoři se přeskupili a zatočili z jihu. No, a vlastně i přesto, že oni jako jediný zbraně měli kopí jezdecký. Jo? Mm-hmm. Takže oni ve finále, jako to bylo jako divný, že oni neměli vyhrát, ale reálně vyhráli, protože demoralizovali a protože přeskakovali z těch konňů na ty španělské člny a byli schopni je obsadit všechny. Takže skutečně dobili vítězství i takovýmhle fascinujícím způsobem, kdy ty koně teda upřímně nedočetl jsem se nikde jako, jak to fungovalo, že oni naskákali z těch koní a ty koně jako přežili, odplavili někam random, nebo asi... pak koně si teda vzali ty aligátory, kopali je někde. Já se asi domnívám, jako, že koně to vzali potom na břeh a potom jako tam počkali. Jo, že? Asi jo, no, otřepali se. Předpokládám, že takhle to mohlo probíhat, no, ale jako to je... Samozřejmě dobrá metoda útoku, no, hlavně důležité je se toho nebát, no. No jo, to je přesně, protože jako já jsem nad tím přemýšlel, jsem nenašel už jako další relativně rychle dohledatelný případy tady toho, protože to se budeme povídat, kolikrát tady ty příběhy, vždycky je to, zní to až moc dobře, aby to byla pravda. Jo. Jo, takže jako tady to se zdá, že tak bylo, on to nebyl žádný velký významný konflikt, jo. Mm-hmm. A otázka vždycky je, do jaký míry to byla, historie píše vítěz a chci si to trošku jako... Jasně, jo. Ale zároveň tak tam máš, tam jde o to, že jsou nějaký specifický podmínky, kterých využil v určitou chvíli nějaký vojevůdce, no, jo. To historie, jako když vezmeš, kolik válečných konfliktů, jako ke kolika válečných konfliktů došlo obecně, tak prostě v nějakých případech ti musí dojít k bizarním situacím, jo. A když prostě vidíš, že toho Holanděni mají, což není správný překlad, že jo. Měli by to být Nizozemci, no jasně. Nizozemci, Holandsko je jenom jedna z součást, jako kdybychom říkali Pražáci všem Čechům, jo. Ale... A že když teda Pražáci, když tedy Nizozemci jako měli ty zmrzlý lodě, no tak jako nevyužij toho, že jo, když tam máš. To já právě teďka přemýšlím o nějakých příkladech jako podobných. Z normálního máš, jako válečnictví. Jo, jasně, ale tak jako máš, jak bych to řekl, ne, teď já jenom přemýšlím třeba o šestidenní válce, že jo, kdy prostě se podařilo perfektně, že jo, útokem Izraelcům zničit, že jo, egyptský letectvo a následně prostě byli schopní, víceméně všechno, co bylo na silnici v tu chvíli, bylo jenom tak jako střelecký den, že jo, jakože proto. Ale že, co tím chci říct, a pak jim došlo palivo a zůstali tam, jo, co, jasný, bez paliva a jenom jako prostě letectvo je rozstřílo. To bylo, jak je vylákali do pouště, to bylo zase jiný konflikt? Ne, to byl jiný konflikt. Tady šlo o to, v šestidenní válce šlo o to, že oni dokázali, jak bych to řekl, víceméně to vyhrála hlavně izraelská rozvědka, protože dokázali přesvědčit Egypt, Sýrii a Jordán? Aha, možný to je. Že je dokázali přesvědčit o tom, že ještě jsou nadovolený, víš co, vojáci a tak, že jim dali totiž jako... Skoro to vypadá, že informace jsou ve válce hodně důležitý. Jo, jo. Ne, oni dokonce dali právě izraelské armádě den volna před útokem. Takže to znamenalo, že bylo prostě plný noviny toho, jak se armáda fláká na pláži, že jo. Tady to je stejně super, jak to přesně vidíš, že... Využití třeba, to je přesně ono, ne? Že využití tady těch informací přesně i tomu, že využiješ vlastních prostředků k tomu, že víš, jak fungují, aniž bys je musel jakkoliv ovlivňovat, a jenom víš, co znáš ten důsledek a pak víš, že to se o tom dozví nepřítel a je to, že jo, tady toho se hrozně báli, jestli se nemýlím, Britové ve druhý světový právě, že jako se nechtěli říkat věci tisku jenom proto, že by to byl skvělý zdroj informací, což Němci jako ve finále víme, že měli jako skvělý zdroj informací, nebo myslím, že to byli Němci, kdo říkali, že nejlepší
nebo teď přemýšlím, myslím, že to byl Němci, kdo říkal, že stejně nejlepší zdroj bylo přečíst si ranní noviny. Jo. Jo, jakože ve finále věděli stejně spoustu, a, ale ono to pak, oni pak zavedli, ne, to bylo ze začátku. No hlavně, no ono to hlavně pak fungovalo, oni to kontrolovali. Ono to fungovalo i tak, hlavně ve druhé světové válce je, že ty noviny říkali přesně to, co jo. chtěli. Jo, ono to, já jsem koukal, že ona ta Velká Británie, to měla takovou samozřejmě to odbočka, ale ve finále jako, to je furt, to je prostě informace a válka, že jo? No, využití těch situací. Využití situace, přesně, že oni věděli právě, oni přemýšleli jak s tou jakoby propagandou, aniž by, aby ji využili správně na domácí, na té cizí půdě. A právě to dělali tak, že oni měli první co, tak oni neměli žádnou jakoby cenzuru autorů, nebo novin, nebo čehokoliv. Oni prostě veškerý zebraný informace měli ministerstvo, nebo jednotku, která to vzala a filtrovala, a pak to pouštěli dál, a ať už se s ním dělají, co chtějí. To znamená, jo. že tam oni tak dobře zvládli tu první cenzuru, že už to vypadalo, že tam není jakoby žádná. Jasně, i přesto, že jako spoustu informací, a dokonce ani pozitivní informace nechtěli kolikrát pouštět ven, aby to nevypadalo, že to je propaganda pozitivní, a jakože aby lidi neříkali, jo, jasně, určitě, jasně. jsme nejlepší ale, na světě, že jsme vyhráli. Ne, ale hlavně tam šlo fakt o tu ohromnou dezinformační kampaň, že mi se i líbilo vlastně ty kurýři, kteří doručili plán na D&D, že jo, finální rozkazy a tak. Protože oni to schovávali strašně dlouhou dobu, že se to nedozvěděli lidi jako tak, aby to právě bylo dobře skrytý, že jo. A právě ty kurýři, kteří to doručili, tak potom byli zavřený na několik týdnů, jakože, aby právě jakože měli informaci, že nějakou. Jo. Tak to bylo kvůli tomu, aby právě se to nedostalo vůbec ven, že jo. Protože to bylo zcela klíčový, aby Němci o tom nevěděli, že jo. Což tady zpětně, když to navážeme jenom na tu první bitvu s těma Nizozemcema, tak tam v podstatě šlo o to, že se včas dostali informaci, že tam jsou zamrzlí. Kdyby tu informace nedostali, tak mohla se flotila potom tady dostat, válka mohla dopadnout úplně jinak, že jo. Takže... Jako, ale co ti to řekne, že jo, beze ztrát oni, ale že jo, pravděpodobně ty ztráty nebyly velký, ale ani na straně... Jasně, já si myslím, že to bylo straně Nizozemců. Ty vlastně, což je ta ukázka toho, že ty když uděláš něco správně, tak ty fakt jako nepotřebuješ... Jenom, protože to je to, co říkal jeden z generálů ve Vietnamu, že, že vždycky válka nebyla o tom dobít strategický bod, válka nikdy nebyla o tom jako právě udělat něco ve skutečnosti pořádného. Jediný, o čem je válka, je zlomit vůli nepřítele bojovat. Jo, přesně. A když jim zabereš velký množství loďstva, tak jim zlomíš vůli prostě bojovat. A v podstatě válka byla hotová, takže mission accomplished a... Proto to řešíme, bych řekl. Protože jako sice z her víme, že to je to nejzábavnější je bojovat, nicméně ze strategických her víme, no, že to není to nejzábavnější. Ano, ze strategických her víme, že největší zadosti učení vždycky máte tím, že jste dosáhli vítězství, aniž byste prostě vaše virtuální občany. Pokud se ti podaří, že obklíčit nepřátelskou armádu a oni prostě najednou spanikaři, což dovoluje Total War, že jo? Že prostě morálka jde do hajzlu a ty vyhraješ vlastně během chvilky na základě toho a klidně proti větší armádě, no? Což historicky je prostě pravda. No? Ano, takže takhle. Takže o tom to je? A takhle. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar. Thank you.